je nějaká neklidná. Nemáš ji pořádně schromážděnou, je úplně rozpadlá a pak si dělá, co chce. Musíš ji nechat její tempo, uvolnit hřbet a krk a pak ti půjde na překážku sama. Ještě jednou. Tati, já bych to radši zkusil někdy jindy. Už si dvakrát vybočil, kůň si zvykne, pak už ho naskok nedostaneš. Já se dneska nějak necítím. To jsi říkal minule taky. Já vím, ale já potřebuji vědět, že to skočím. Aby mě věřila. Tak dobře. Ještě 15 minut. Plynulé přechody do středního a zrychleného ruchu v krátkém cvalu. To? Už stojí a pije. Tam letíš. Pořád mejdlovou vodu. Nějak se hrbí. Kdy se to narodilo? Ráno. Večer se zase ožere. Kdo? Lojza. Oslavuje každý narození. Čepice ti moc sluší. Je z Německa. Je perfektní. Ty by ses mohl i ženit. To jo? A s kým? Se mnou. Jestli chceš. Jasně. A kdyby se ti to hodilo? Příští sobotu. A proč tak pospíchat? Naštval mě táta. Já myslím, že si budem rozumět. Máš rád básničky? Jo. Hlavně ty, co jsem nečet. Doma nic neříkej, jo? Tady máš formulář. Jaký formulář? Žádost o povolení sňatku. Ty už je to vyplnila. To musíme přece vyplnit oba. Co myslíš vážně? Jinak bych ti to snad nedávala, ne? Jsme spolu ještě ani nechodili. Psal jsi mě přece do Mariány. Třikrát. Ty jsi měli neodpověděl. Tahle ta odpověď ti nestačí. Ale jo. Jenom je to trošku kách. Já jsem věděla, že se budeš bát. Tak ahoj. Počkej, Ireno. Máš 2 dny na rozmyšlenou, jo?
Kdo vorbíte ten hnůj? Vy jste říkal, abych začal krmit. Až odvezeš ten hnůj. A nediskutuj porád. Nepořádek tady trpět nebudu. Buďte zrá, pane inženýre. Tak se nám hříbátko pokakalo. Je to klacek. Ten se vám poved, pane inženýre. Co pak se rozčilujete? Každou práci rozdělá a žádnou nedodělá. Začne krmit, potom běží pucovat. Teď zasnuj. A já bych to hlídal a koordinoval. Už jsem z toho vyčerpaný. Ještě, že je tady jenom na brigádě. Jinak chlap, který... Jinak bych se oběsil. To je to s ním vážně tak hrozný? Podívejte se, pane inženýre. Tomuhle tomu on říká vypucovat, jo? Jednoho obtáhne a je v tahu. Na domlu vykašle. Praští do nesmíte. Tomuhle říkáš vypucovaná kobila. Vždyť jsem ji nedodělal, poslal jste mě přece pro krmení. Jo, já, že bych tě nal od práce, já, který miluje čistotu víc, než vlastní životalku. Řekni rovnou, že tě to nebaví. Proč bych to říkal? Protože si furt jenom vymýšlíš. Já si přece nevymýšlím. Neodmlouvej. Budeš si to muset trošku zorganizovat, Michale. Tady pan Hanousek ti rád poradí, že jo, pane Hanousek? Slyšíš? Pan šéf se zlobí. No to se nedí. Má mou školu. Má rád pořádek. No co koukáš? Je dřív mě od té kobily vyženete a pak mi nadává. Víš, co říkal můj táta? Nikomu nevěř, kdo tě chválí. Takže mě můžeš věřit. Všechno v pořádku? V pořádku. V úterý tady má točit televize. Potřeboval bych, abyste vedl výcvik místo mě. Já? To bych nerad. Proč? Prostě nerad. To není nejlepší odpověď, kapitáne. Lepší nemáme. Co se vám nelíbí? To by bylo dlouhé povídání. Možná, že by nám oběma to povídání pomohlo, nemyslíte? Nemyslím. Jste poctivý člověk, já si vás moc vážím. I když o to nestojíte. Máte rád koně, já taky. Mrzí mě, že si nerozumíme. To je všechno? Můžete to vzít v úterý za mě? Jistě, jestli je to příkaz. Je to příkaz. Když jdete na ten tribuňák, kolika metrech naježdíte? Já to neměřím. Já ta říkala, abych jí nechal její tempo. Ale já mám pocit, že jde strašně pomalu a že se potom bojí. Tomu já nerozumím. Já jsem tady vedený jako opilec, takže mám jediný právo držet hubu. A nezacvánění. Ustup!
překážku stejně nikdy neskočíš. Na stavbu. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Jo. Čau. Ahoj. Co to máš na sobě? Šaty, ne? No. V těch šatech si jenom koleduješ, že tě někdo znásilní. Proto je nosím. Porazil. Tak, takovýhle klacka jsme tu ještě neměli. To bude štípler, pane inženýre. Pan Šembera se ho vyfotil. Co viděl Libor? Ne, ještě tady nebyl. Co mě mrzí, pane inženýre? Že musíme 7 let čekat, než poběží Velkou Pardubickou. Máš. Něco jsem ti přines. Co to je? Novýho Zélandu. Hele, pane Honousek. Můžu vám něco říct, pane inženýre? Povídej. Já myslím, že Michal by měl jezdit. Jo. Taky si to myslím, ale zatím to nejde. Libor je moc hodný kluk, já ho mám opravdu rád. Taky ho znám odmala, že jo, ale... Michal je rozený koňař. To má tak jako od Pána Boha. No, nezlobte se na mě, ale... Já v těchto věcech neumím lhát. Děkuji ti za upřímnost, Lejze. Už jsi skončil? Ano. Kam jdeš? Domů. Víš o tom, že máme nové hříbě? Ty? Všichni už tam byli. Tebe nezajímá, jak vypadá syn Pódia Ramona. Zajímá, ale ještě jsem neměl čas. A ani náladu. A to tě neomlouvá.
Tati, oni mě nemají rádi. Kdo? Janíra Šembera. Co ti nedají lidi, daj ti koně. Libore, nesmíš se nechat otrávit. Já vím, tati. Jdi se tam podívat, budeš mít radost. Půjdu. Jdi hned a hezky ho přivítej. Jednou budete spolu vyhrávat. Kradl jsem namijavé koně, namijavé koně, namijavé koně. Preto mati z prepadenci honia, z prepadenci honia, z prepadenci honia. Ty Lojzo. Ukradl jsem namijavé. Je to pravda, že jsi na Šumavě svážel dřevo? S koňma? Víš ty, co je vůbec nejsmutnější věc na světě? Když umírá kůň. Já jsem to tam zažil. Víš, to je horší, než když umírá člověk. Mně se zabil bracha na motorce, víš? Tam to je on. Studoval medicínu. Ten si měl ohromný nadání. Já jsem se vůbec neuměl učit ve škole. Já mám akorát základní školu. A já nemůžu vůbec pochopit, proč musel umřít zrovna on. To mě taky nikdo na světě nedokáže vysvětlit. Nic o životě nevíme. Nic. Já ti, když se napiju, já ti tak krásně vidím. Jsou věci, o kterých my nemáme ani ponětí. Pozem. Já ti něco řeknu. Koně se někdy smějou, když je nikdo nevidí. A já jsem je viděl. Věříš tomu? Věřím. Koně znají spoustu věcí, o kterých my nemáme ani ponětí. No, já ti něco přečtu. Modlitba koně. Pane můj,
Dej mi nažrat, dej mi pít a pečuj o mne. Promluv na mne dobrým slovem a já se budu snažit ti rozumět. Dopřej mi času pochopit tvé přání a nesáhej po biči, když ho hned nesplním. A když se bude blížit můj konec, já už nebudu mít sil ti sloužit. Nenech mě trpět a strádat. Buď tak hodný, můj milovaný pane. A připrav mi rychlou a milosrdnou smrt. A buď se mnou v této chvíli. Ty, který všechno znáš a všechno víš. Dovol, abych si toto vše u tebe vyprosil, já, který jsem se narodil ve stáji. Proto je pro tvoji radost, slávu a čest. Taky jsi podobný mýmu bráchovi. No. Děkuju. No. Ach. Na zdraví. Na zdraví. Sedlák. Ustup. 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 Areál. Ne. Co tam máš? Trošku se mi plaší, nechce stát. Vyrovnat! Obrat, řekl jsem vyrovnat! Já jsem vyrovnaný. O dvě hlavy před. A bez poznámek. Krokem vchod.
Zástup za mnou na levou ruku, směr zadní brána. Hovada! Udržovat rozestup! Neslyšíš? Tak jsme připraveni? Dobře, pojedem. Kamera! Takže u vás nemáte potíže s tím, že by mladí lidé od vás odcházeli? Ne, ne. My totiž, soudruhu redaktore, této otázce věnujeme trvalou pozornost. V součinnosti s odborovou a svazáckou organizací jsme vytvořili předpoklady pro realizaci plánu stabilizace pracovních sil. Zahájili jsme výstavbu rodinných domků, dokončili jsme výstavbu objektu pro mikrojesle a v minulém roce jsme dokončili náročnou adaptaci nevyhovujících prostor pro závodní stravování. Rovněž jsme vytvořili nezbytné podmínky pro sportovní a kulturní vyžití našich mladých zaměstnanců. No a to nás právě zajímá. Jak vám pomáhá svazácká organizace? No, tak dá se říct, že svazácká skupina s vedením statku úzce spolupracuje a tato spolupráce už přinesla také řadu konkrétních výsledků. Co třeba? No tak například skupina mladých mechanizátorů založila před 3 roky jezdecký oddíl, který má v současné době asi 15 členů, tak to byla taková... Tím asi bylo hodně práce. No tak my jsme jim poskytli potřebné prostory, že ano, sportovní koně, výstroj a samozřejmě i odbornou pomoc. No v tomhle to máte asi jednodušší, protože chov koní má u vás dlouhou tradici, že? No tak ano, jistě náš statek, který hospodaří na výměře 5 000 hektarů, se v okrajové specializaci zabývá chovem stýplových koní. Jaké ano. Pak máte výsledky? Nechcete o tom? No, stopneme si to, ano? Už to nejde? Promyslete si? To nejde. Ne, to... Podívejte se, to je... Já bych tuhle otázku raději vynechal se do redaktora, je to příliš nechcete složitá... Ne, nechci, ale je to složitá problematika. Dobře, v pořádku, uděláme si koně. Pojďte, přemístíme se. Děkuju. Prosím. Řve na něj jak zupák, pane inženýre. Tako? Na Liborka. To je prosím bývalý kapitán. Nemohl ani pořádně osedlat, jak byl z toho chudák popletenej. Nechte toho. Máte svých starostí, doste? Mám. Ale proč? Protože kluk je k ničemu. Kam ho postavíš, tam stojí. Za chvíli ho budu muset od jedné práce ke druhý přenášet. Hovada! Co to děláš? A mu říkáš sval? Zůstaň sedět! Klidnou ruku! Nastavit! Tak! Ten kůl si s tebou dělá, co chce? Není uvolněný. Ještě necválal. Ve cvalu se ti uvolní víc než v klusu, ale to bys musel používat cerovy pomůcky. Kam koukáš? Sousedce! Krokem vchod, za mnou na levou ruku. Stavte se u mě, kapitáne. Nelíbí se mi vaše metody. Nevěděl jsem, že vašemu synovi se nesmí nic vytknout. Nejde jen o něho. Huntujete koně. Pracujete příliš dlouho, jste zbytečně tvrdý. Koně ztrácejí chuť a temperament. Na to mám jiný názor. Tak mě ho řekněte. Prosím. Měkký kůň nikdy nic nevyhraje.
Vyhrál někdy něco váš kuň? Ne. Já jsem připravil 4 vítěze krosu a 3 vítěze steeplechase. A kolik jste jich přitom zkazil? Buď je kuň dobrý nebo špatný. To možná platilo před 30 lety, kdy jste mohl z 5 koní 4 vyřadit. Když tady u nás bylo 750 000 koní. A ne 30 000 jako dnes. To platí pořád. Buď to v něm je, nebo není. A žádná vysoká psychologie to nemůže změnit. Korok byl špatný kůň. Na tom se všichni shodli. A vyhrál 3x Pardubickou. Jak mě to vysvětlíte? Proto jste mě snad nezavolal, ne? Ne. Proto ne. To je všechno. Nebo si váš syn ještě na něco stěžoval? Nestěžoval si. Byl bych rád, kdybyste ho do našeho sporu nezatahoval. A do jakého sporu? Vy jste mě nařídil, abych vedl výcvik, tak jsem ho vedl. Vy víte, o čem mluvím. Jde o to, abychom dokázali, že máme dobré koně. My? Snad vy? To se snad týká i vás, kapitáne. Ne, to nemyslím. Když to nedokážeme, zruší chov. Já jsem ho nezaložil. Nemůžu vás nutit, abyste věřil tomu, čemu věřím já. Chtěl jsem vás jenom poprosit o jedinou věc. Můj kluk není špatný. Nemá jen dost vytrvalosti a sebedůvěry. Každá maličkost ho dokáže odradit. Člověk někomu musí předat tu svoji pochodeň. Byl bych vám vděčný, kdybyste s ním dobře vycházel. To vám nemůžu slíbit. Odpusťte, že vám to říkám. Ale z vašeho syna dobrý rajťák nikdy nebude. Ale. Co tam ty spasky? Ty jsou tam dlouho. No, Hanousek na to kašle, tak je to na tobě. Poslyš, chtěl jsem se tě zeptat. Neměl Libor v učilišti nějaký problémy? Myslíte s učením? No tak vůbec s koňma. Ne, já o ničem nevím.
Libor byl dost oblíbený. No nic. Tak si vypuč kosu a ty spasky vysekuj. března 1959 se narodil dceři Evě prvorozený a jediný syn o váze 4,15 kg, kterému po mně dáno jméno Libor. Od samého dětství by byl chlapec podle mých dětských fotografií velmi podoben. Dědo? No? Byl jsi někdy zamilovaný? Cože? Jestli jsi byl někdy zamilovaný? Někdy? Imrvére. A co jsi dělal, když jsi byl zamilovaný? Blbosti. Samý blbosti. Litoval jsi toho někdy? Cože? Jestli jsi toho někdy litoval? Já litoval jen toho, co jsem neudělal. Chtěl jsem utéct s cikánkou, s Marinou. Dneska bych měl 15 dětí a kolotoč. Ten by mi nesebrali. A pust toho nem, nebo to všechno zase zapomenu. Dneska toho necháme, dědo. Co? Já mám ještě nějakou práci, víš? Kterou pak máš v práci? Jednu cikánku. Tak ty mi nevěříš. Andropani lampachis, lampachis. Mropirano lubachis, lubachis. Ecinas. Kellologat, lologat, kajte pirel sakorat, sakorat. Etsi alles, kellologat, lologat, kajte pirel sakorat, sakorat. To mi zpívala. Děláš? Já musím do města. Slíbil jsem Vaškovi jednu knížku. Ty jsi to představoval jinak? Co, tati? Připadá mi, že nemáš o nic zájem. Co se ti nelíbí? Cože? Ty mě neposloucháš? Poslouchám.
tak mi snad můžeš říct, co tě zklamalo. Co se ti nelíbí? Já ti chci pomoct. Chtěl bych trénovat bez Janíra. To nejde. Já vím. To opravdu nejde. Já nechci, aby říkali, že máš nějaké výhody, na to jsou lidi hrozně citliví. A já bych to nesnes. Já vím, tati, ale když se ptal... Nesmíš si toho všímat. Ty začínáš a Janír končí. Teď zrovna nepije, tak se předvádí, ale to tě nesmí deprimovat. Já bych potřeboval jít, tati. Myslel jsem, že si popovídáme. A o čem? Chtěl bych, aby tě práce těšila, aby jsme... Co pak necítíš, jak je to veliká věc, to, co děláme. Ten nekonečný řetěz generací, kterým vtiskuješ svoji představu dokonalosti. Předáváš svoje poselství lásky a důvěry. A časem to pochopíš. Tak já jdu, tati. Vašek na mě čeká. Ahoj. Pane Hanousek. Co tady děláte? Přemýšlím, jestli vám to mám říct. Co? Co říká Janír Oliborkovi? Představte si... Neříkejte mi to, jo? Já jsem si myslel, že byste to neraz slyšel. Taky jsem mu řekl. Ať je, jaký je, je to syn pana inženýra, tak drž hubu. Jsem mu řekl. Tady nahoře. A dva pohledy se známkou. Nemáte drobný? To je dobrý. Děkuju. Ahoj.
Ahoj. Mám u tebe 5 korun, dostal jsem tu zera. Co tady děláš? Přišel jsem se na vás podívat. Kde máš Irenu? Jela na podnik. Vrátí se ještě? Ne, co jí chceš? Nic. Že bych to vzal za ní. Libore, jak to bylo na tom tréninku? Na kterým? Táta je s tebou nespokojený. Neskočil jsem překážku. Kobila byla nervózní. Ty máš strach? Ne. No, Irena se mě na to ptala. Irena? Mě to říct můžeš. Šembraj něco naznačil. Já s tátou promluvím, jestli je to pro tebe tak těžký. A co by si mu říkala? To je otázka kondice. Nestarej se, to je moje věc. Ano. Volejte si linku 56. Zařadit! Dobré odpoledne, vozit s vámi. Mildávi, pomůže vám. Lojza Hanousek. Trénink do stěháku nebude? Bude jen jasná s Tiborem. Poslyšte. Prosím. To není správný, aby jeden měl podmínky a druhý ne. O kom mluvíte? O Janýrovi a o vašem synovi. Starejte se o sebe. Jako vedoucí stáje mám právo říct svůj názor. Už jste ho řekl. Ještě něco? To je všechno. Tak pojď. Sám. Tati, já nechci, abys měl kvůli mě potíže. Ve 2 vyrazím.
uklidni si ruce a nezichruj se. Skákání je pro ní naprostá přirozenost. A chraň tě pámbu diktovat ty odskok. Ty máš jediný úkol přivést ty v patřičném shromáždění klidně a přirozeně. O všecko ostatní se postará sama. Kapitán Caprilli, když se optali, co je při skoku nejdůležitější, řekl, nerušit koně, tak si to pamatuj. Rozuměl jsi? Tak řekni ano. Ano. Tak to zkus. Uvolni se. A klid. Víc středových pomůcek. Už je to lepší. Viděl jsi Libora? Ne, neviděl. Pane inženýre, ještě si to na Libora. Co to neseš? Pivo. Komu? Panu Janírovi. To bylo naposledy. Pojď. Bude všichni zachraňovat, jo? No, když si nás nedokázal zachránit ty, to bych býval musel dostat pořádnýho koně. Dostal si ho, tak. To říkáte vy. Chtěl jsi ještě něco? No. Já jsem chtěl vědět, kdo mě pošle ke dnu. Tak já ti to řeknu. Ještě jednou si pošleš v pracovní době pro pivo, tak tě tam pošlu já. A bez milosti! Tak jsi to slyšel. Když nevyhraješ, jdeme ke dnu. Místo. Místo!
pojď. Je doma Libor? Je. Kde je? V obýváku. Počkej, neříkej mu nic, je úplně zoufalej. Zoufalej, jo? Všichni ho nenávidějí, protože je tvůj syn. Každý čeká jenom na jeho chybu. Jak myslíš, že mu je? Ne, v tom to není. V čem teda? Neumí prohrávat. Já nechci, aby se to učil. Ty jsi to učil celý život a teď už neumíš nic jiného. Nic není zadarmo. Ústup. Počkej, Pepo, počkej. Libor je jiný. Ten po úspěchu vůbec netouží. Každý po něm touží. Ale málo kdo je ochoten za něj zaplatit. A to se musí naučit. Co když se to nenaučí? Naučí, já se o to postarám. Počkej, počkej. Nekřič na něj. Tak ty pomáháš v kuchyni? Nezlob se, tati. To je všecko, co mi řekneš? Já si jenom vypnu troubu. Polož tu útěrku. Tak mluv. Já nevím, co chceš slyšet. Opustil jsi svého koně. Já vím, že to není správný, tati. Opustit koně, to... To je neodpustitelný. Položila se mě do jedné otěže. A já ji neudržel. A sletěl jsem. Spadneš ještě tisíckrát. Každý padá. Ale jenom ten, kdo vstane a znovu nasedne, něco dokáže. To je zákon. Tvrdý, ale spravedlivý. Proč si utek? Bylo ti to líto? Měl jsi vztek? Nebo strach? Můžeš mi něco říct? Já bych jezdil jenom remonty, tati. Počkej, jak to myslíš? Nejasnou, jenom remonty. Všechno jsem čekal, ale tohle ne. Já tě nechci klamat, tati. Právě jsi mě zklamal. Už zase utíkáš. Tati, já ti to vysvětlím. Utíkáš! Tati, prosím tě. Utíkáš. A proč? Tati, já. Co pak si nepochopil, že když utíkáš ty, utíkám i já? Od chvíle, kdy jsi přišel, jsou tvoje prohry i moje prohry. Jestli to nevíš, tak ti to říkám. Já už nemůžu utíkat. Už jsem na to moc starý a unavený.
Teď já jsem to chtěl skočit. Strašně jsem to chtěl skočit, ale... Ale měl jsem strach. A ona to poznala. Já pořád jsem si říkal, musíš. Ale nebylo to nic platný. Ruce se mě třásly a... Promiň, tati. Proč jsi mi to neřekl? Já jsem ti chtěl udělat radost. Myslel jsem, že mi Jasná pomůže. Tak ty jsi měl strach. V učilišti jsem měl úraz. Rozdali jsme si to na dráze, aby instruktor nevěděl. Oni ti to nenapsali, já jsem je uprosil. A na tribuňáku na mě padl kůň. Já jsem od té doby strašně nejistý. Nemůžu se toho zbavit. Jak to mám udělat, abych neměl strach? Jak to mám udělat, tati? Nevím. Já jsem byl na sebe vždycky tvrdý a zarputilý. Měl jsi někdy strach? Každý má strach. Úplně každý. Člověk je složený ze samých strachů a úzkostí. A čím je starší, tím hůř vzdoruje. Letos na jaře se mi udělala taková bulka tady pod paždím a na prsou. Trápil jsem se tím skoro 2 měsíce. V noci jsem se hrůzou probouzel. Strachy jsem úplně zpitoměl. No pak jsem si řekl, člověk může jenom umřít. Nic horšího potkat nemůže. Šel jsem k doktorovi, aby maminka nevěděla. Nic to nebylo. Chtěl jsem tím říct, že člověk je slabý a někdy i zbabělý. Odvahu a statečnost si musí v sobě skoro vždycky vyvzdorovat. Já se budu snažit, tati. Snaž se hodně, budem to potřebovat. Ale mám strach, že to nedokážu. Tak prohrajem. Ale budeme se rvát. Utíkat nebudem. Tati, já bych se chtěl před tréninkem ještě trošku projet. Trochu ji uvolnit. A máš udělaný koně? Mám. Za 20 minut vyrážíme, tak se vrať. A řekni to Šemberovi, aby o tom věděl. Dobře. Co je? Tady jsem to vyplnil.
Ty si mě chceš vzít? No. Se mnou bys to moc nevyhrál. Já jsem po mámě. Odešla od nás, jestli o tom nevíš. Vím. Je už 3x rozvedená. Já jsem po ní. Po kom seš ty? Táta říká, že si budíš k ničemu. Proč jsi chtěla, abych to vyplnil? Mám ráda submisivní typy. Zapomněl ses podepsat. Kde? Tady, na druhé straně dole. Podpis ženicha. Ty ses taky nepodepsala. Musím si to ještě rozmyslet. Nemusíš. Musím. Řekla jsem to tátovi. Jestli to udělám, vyžene mě z domova. Ty jsi to řekla tátovi? On mě hrozně naštval. A co jsi mu řekla? Že si vezmu prvního, který ho potkám. Tak to ti děkuju. Ne. Já ti děkuju, že jsi mě nesklamal. Já bych pro tebe udělal všechno. Proč jsi spadl z toho koně? Protože jsem se po tobě ohlídnul. Jak jsi zatroubila? Jak se jmenuje ta kobyla? Jasná. Dokázala by skočit tenhle ten plot? Mohla by se zranit. Bojíš se? Ne. Tak ukaž. Ty mě miluješ. Tak proč mě teda nepolíbíš? Jsme už skoro manželé. Já jsem si to rozmyslela. Ale já bych to skočil. Až jindy, jo? Až nebudu tak smutná. Já musím jet. Ve 2 jsem měl být na tréninku. Můžeš sedlat. Na mladýho čekat nebudem? Ne. Počasí, co? Thank you.
jí skočil! Tati, já jí skočil! Já jí skočil! Kolik hodin začíná trénink? Ve dvě, tati. A byl jsi ve dvě ve stáji? Nebyl. Jak si to představuješ, sakra? Kdo ti to dovolil? Nikdo, tati. To bylo naposledy, rozumíš? Jestli to uděláš ještě jednou, tak nebudeš jezdit. Na hodinu tě vyrazím, rozumíš? Ano, tati. Tati, můžu to říct mámě? Až opatříš koně. Co je? Jsem to skočil, ty jsi mi vůbec nic neřekl. Zapomněl jsi pochválit koně. Ale jinak to nebylo na poprvé nejhorší. Mami, mám pro tebe ohromnou novinu.